Orangutani prostě vypadají samotné tradice jsou tam hodnou vrstvou trvalého Amose, který se do nich rád schovává. Výběr materiálu vhodných k enrichmentu musí být podroben důkladné kontrole. Důraz je kladen zejména na zdravotní nezávadnost. Například používanou dřevitou vlnu předem dezinfikujeme metazeny. Nevhodné jsou ostré a tvrdé předměty, od které by se mohla zvířata zranit, či je použít k destrukci pavilonu. V parkostech venkovního i vnitřního výběhu jsou navrtány otvory k ukrývání kousků potravy. Dalším oblíbeným prvkem enrichmentu jsou staré telefonní seznamy, jejich stránky potíráme medem a sypeme oříšky. Příjem potravy je tímto způsobem opět stížen, protože orangutani musí hledat mezi listy seznamu, kde se pokousky nacházejí. Všemi úkoly, kterými naše orangutany zatěžujeme, se rozvíjí jejich inteligence a schopnost poradit si s novými podněty. V přístupu našich orangutanů k prvkům enrichmentu jsou patrny jejich rozdílné povahy. Výuka je velmi systematická a nové předměty se snaží využít zejména k ničení svého pavilonu. Juňák naopak přistupuje k novým prvkům razantním způsobem a využívá svou velkou sílu. Malý Amosek je jako každé mládě trošku bojácný a nejdříve pozorně sleduje, jak se